Pane Dvořáku, na jaká divadelní představení se na vás mohou diváci těšit v rámci Hvězdného léta? No, tak tady na letní scéně budeme hrát dva kousky, dvě představení, dvě komedie, ne aby se to sčítali dohromady, to nejsou. Je to komedie S pidlou v zádech a druhá pohádková Čochtan vypravuje. Já už se na to hrozně těším, protože když jsme zahajovali dnešní povídání tady, tak jsem se přiznal, že už jsme přemýšleli, že ty komedie asi stáhneme, že už je nebudeme hrát, že už toho mají hodně za sebou. A on to nejde. On to nejde, protože třeba komedie S pidlou v zádech už byla jednou stažená a diváci neustále chodili a při mnoha příležitostech říkali, vy už to nehráte, to je škoda. My jsme se na to podívali znova, tak šup. Vytáhli jsme ji z depozitu, vytáhli zpátky na scénu a teď se děsím okamžiku, kdyby se to mělo zastavit. Jaké z divadelních představení jste hrál nejdéle ve svém životě, než byla Derniéra? No, tak to si myslím, že je S pidlou v zádech. To hrajeme 40 let. To je pořádný čas. To je polovina života mýho. Dovedete si představit, že když člověk dělal premiéru představení, ani ho vůbec ho nenapadlo, že teď zbytek života už bude tohle představení mít pod paždí a bude s ním chodit na jeviště. Nenapadlo mě to. Přece jenom, vy jste vyprávěl mimo kameru, nebo při tom zahájení, že jak je pro herce těžké rozloučit se po tolika letech s nějakou rolí. No. Jak tady tohle prožíváte? Jste ten herec, který se prostě do té role vžije natolik a veme si ji natolik na sebe, že potom právě jako je to problém? Já nevím, v čem ten problém úplně je, ale já se těším do divadla na představení, protože si budu moct s divákama povídat. A že se jim budu moct dívat do očí a dívat se na to, jestli se zájmem sledují to, co jim vypravujeme. A když se tohle dostaví, a to se dostavuje, tak jsem nadšený. Ale to je celé moje komedianství. A já si opravdu nedovedu představit, že jednoho dne nebudu kam mít vyrazit. Samozřejmě je to prýma někde se sejít s kamarádama, je to prýma někde na nějakém vejletě začít vzpomínat a vypadovat, ale to není ono. To není ono, divadlo je divadlo. No a to bych se do toho zamotal, protože já fakticky nevím, kde ten moment je. My jsme totiž nikdy za celou éru, kromě jednoho představení, a to je Čochtan vypravuje, nezažili Derniéru. Nám se prostě nějak vždycky to představení vypařilo pod rukama. Muselo uvolnit místo tomu dalšímu. Už nebylo pro dekoraci a nejsme jako Cimrmani, ty mají repertoár, pořád všechny hry hrajou dokola, což mimochodem obdivuju teda. Ale tohle je věc, která musí se vyřešit, někdo ji vyřeší, ale nechtějte to zatím po mně. O hercích si spousta lidí myslí, že jsou velmi extrovertní. Ale často tomu tak v soukromí potom nebývá. Jak to máte vy v soukromí? Patříte k extrovertům nebo k introvertům? Já jsem těžký introvert. Já patřím mezi ty, kteří jsou hrozně rádi sami. Já nejsem sám, já si přemýšlím a mutíruju a přehrávám v hlavě věci s tím pocitem, že můžu kdykoliv vyrazit mezi lidi zpátky. Že nejsem trosečník, že nejsem někde na ostrově, ale ono se toho už mnohokrát napsalo, že komici v podstatě bývají smutní ve svým soukromí. Tak to není, já nejsem smutný, já se netrápím, já neskuhrám, ale opravdu mi nevadí, když jsem sám. To málo který člověk umí být sám se sebou.
No, možná jo, já naopak, když společnost střídá společnost a když z nějakého důvodu musím do společnosti jít, tak dobře, strávím ten večer, ale že bych druhý večer se mi stejskalo. A říkal jsem, sakra, dneska nejsme někam pozvaný, něco se děje, musíme se nechat honem někam pozvat, někam musíme zatelefonovat. Ne, to ne. Vy jste tatínkem několika dcer. Jaké to bylo být obklopen tolika ženami? Senzace. To je senzace. Jednak ženský jsou nejkrásnější stvoření, které jsou na světě. To je paráda. A mít tolik ženských kolem sebe, to je senzace. Mě ani nenapadlo, že by se to mělo nějak střídat, že bych měl lkát, že by to měla být holčička, kluk, holčička, nebo v obráceně na střídačku. Ne. U nich je důležitý, že i ty, který jsou moje vlastní, i Marketka, což je dcera Jáji, současný mojí ženy, že držej dohromady, že se mají rádi, že blbnou spolu, že se naštěvujou, že vymýšlej. I oni už jsou to starý baby taky. Teď už všechny mají děti a ty děti už jsou ženatý. No, oni už nejsou úplný mladice, takže musíme se zeptat jich, jak oni to snáší. My to snášíme, my rodiče to snášíme dobře. A patřily vaše dcery, potažmo vaše vnoučata, mezi takový ty divadelní děti? No jedna, Zuzanka. Zuzanka, ty ostatní, no a možná Monika v Kadani, že jako kolem divadla obcházela, ale Zuzanka, ale já jsem se to od ní dozvěděl, protože ona to nedávala najevo, jo. A my jsme točili v té době, když jí bylo asi těch 6, 7, 8 let, tak jsme točili dětský kabarety a tam byly role pro malý děti, no. A holky ze štábu říkají, hele, máš doma dceru, tak ona se to naučí, ty zkontroluješ, my budeme mít míň práce a vem jí před kameru. Tak jsem rád, že se může, ona byla ráda, že se může před kameru juknout a řekl vám, to je strašně zavazující pocit hrát se svojí vlastní dcerou, teď ona měla těžký úkol, ona měla třeba za úkol, jsme hráli v manéži, mluvit k někomu, ale ten zvuk od toho člověka z nějakého důvodu, měl mikroport, jí přicházel z bedny, která byla za ní. A nemít tu přirozenou tendenci otočit se za hlasem, já jsem trnul za ní, kdy se jí to přihodí a bude to muset opakovat. Ne, profík, to tam vystřihla normálně. Je dobrá, teď má se svým mužem, mají divadelní společnost takovou svojí, v Lysí nad Labem a v divadle pokračujou. Moje maminka je taky herečka a já si pamatuju, když jsem byla malá, jak jsem na ní napěti čekala každý večer, až se vrátí z divadla, abych si ke mně třeba chvilku zalezla do postele a ještě jsme si povídali. Čekali na vás taky takhle vaše dcery? To nevím, ale kdyby čekali, by čekali prakticky marně. Teda. Protože my jsme nikdy po představení nešli z divadla domů. Nevím, jak to dělají herci dneska, ale u nás, za doby, kdy my jsme hráli divadlo, tak z divadla po představení odcházeli jenom ti, kteří měli opravdu vážný důvod. Buď měli nějakou návštěvu nebo nemoc, nebo nic jiného neomlouvalo. Po divadle se znova žilo ještě, začínala další etapa. Probíralo se představení. Všichni hosté, kteří byli v divadelním klubu, s nima se vyprávělo. Oni vyprávěli o tom, co se jim líbilo, co se jim nelíbilo. Divadlem se žilo 24 hodin denně. To, jestli na mě děti čekali, miláčkové, omlouvám se, ale sami víte, že bohužel tatínek byl i nadále v práci. Když se blíží léto teďka, nebo už téměř skoro je, jaké je podle vás úplně nejlepší vaše vysněné léto? Já si myslím, že nejkrásnější léto je s tím, koho máte rád. Ono je to vlastně jedno, kde budete. A není to úplně originální, co říkám, ale souhlasím s tím, protože můžete strávit léto i na smetišti. Ale musí tam být člověk, se kterým vám je dobře. No. A může to být kluk nebo holka, může to být kluk, se kterým se vám bezvadně povídá.
Mám takový kamarády, se kterými sedíme a povídáme si, anebo mlčíme. To je paráda. Představte si to. Teda to se s dívkama málo kdy stává.